Dobrý den, moc vás zdravím a děkuji vám za tohleto doplnění. Tak oni ty intifády byly dvě. První byla 1987 až 1993 a ta druhá intifáda byla roku 2000 až 2005. A ano, máte pravdu, vzbouřenci ze strany Palestinců, chcete-li palestinských Arabů, ono to je v podstatě jedno, jak je pojmenujete, tak byly tam sebevražedné útoky, byly tam ty domácí střely, na koleni dělané rádoby rakety a tak dále, ale to byl důsledek. Jo. Ale když se podíváte i na ty příčiny, tak konkrétně třeba rok 1987, to je velmi zajímavé, protože Izraelci dlouze pracovali na to, aby dostali OOP Yasira Arafata, jo? To znamená Fatah. Fatah měl dlouhá léta tu hlavní politickou moc, co se týče západního břehu Jordánu. Ovšem v Gaze se ta situace začala radikalizovat a vzniklo tam hnutí Hamas zrovna v těchto letech. A dneska už je dokázaná věc, že to financoval Izrael, jo? To znamená, oni chtěli protiváhu proti Fatahu, proti OOP Yasira Arafata, takže tady máme Hamas. No a samozřejmě dneska je ta situace taková, jaká je. Já vždycky říkám, že tohle je tak složité téma, že se to nedá už vůbec ne tady v pár minutách jako rozluštit nebo říci, kdo má právo, kdo nemá právo a tak dále. Ale já obecně říkám, že podle mého názoru nemá právo nikdo vzít život druhému člověku jenom proto, aby jim získal pomyslnou svobodu. To znamená, nemá zatím stát krve prolití. Ale bohužel tomu tak často je, jo, zvláště v posledních, řekněme, 50, 60 letech, ale ono i předtím to tak bylo. Ale teď to vidíme, je pořád nějaký konflikt. Ale je třeba se také podívat, kdo ty konflikty rozdmíchává a kdo z toho konfliktu žije. A tady bych teda teď oddělil dvě naprosto zásadní věci. A to rozdíl mezi normálními Izraelity, kteří už toho mají plné zuby, a mezi sionisty. Extrémními sionisty. Jo? A ultraortodoxními židy, kteří jako fungují tím způsobem, že v 25 už běžně mají 9-12 dětí a nepracují a dostávají na hlavu 2500 šekelů a žijí si jako poměrně krásný a pohodový život. Ještě před pár týdny ani nemuseli do armády. Jo, takže ta situace je opravdu daleko složitější a mohli bychom se tady o tom bavit celé hodiny a stejně se nedobereme k tomu, kdo má pravdu a kdo tu pravdu nemá. Takže já vám za to moc děkuju a přeji vám hezký zbytek dne.